Tak jo, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsme opět ve V3. Před pár dny nám vyšel Season 3 Reloaded. V tomhle videu bych si chtěl podívat nějaké nové věci, co to přineslo, nové zbraně, nové kamíčka, novinky a tak podobně. První věc, co tady máme, tak je tady event, který už končí za 5 dní. Mám 11-12, v tomhle videu si to snad otevřeme a podíváme se na nové kamíčko animované Binary Morality. To je první věc, co bych se koukal. To snad odemknem, to by neměl být problém. V Battle Passu, když se podíváte, přibyl nový sektor, kde nám odemkli druhou zbraň v Season 3 Reloaded BAL 27, taky z Advanced Warfare původně. První byla ta sniperka Morse, teď je tady ta SMGčko. To už jsem si odemkl mimo záznam, ať už to mám i nějak nalevlené, takže na tuhle zbraň se taky koukneme. Poměrně slušné SMGčko, co si budem. Třetí věc, co tady je nová, tak když jdeme do challenge, dáme weekly, week 5, tak nám tady přibyly tyhle. Tenhle aftermarket part, Czech Wardens, což kdo si pamatuje OG MV2, tak tam přesně tady tohle bylo. Mohli jste mít tu brokovnici jako Akimba, což je přesně tohle. Už mám 4 z 5, takže poslední challenge taky si nechám jenom na záznam, ty zbytek jsem udělal mimo, ať to není zbytečně dlouhé a nenudím. Takže tohle si odemkneme. Poslední věc, co přibyla v Season 3 Reloaded updateu, je, že když najdete nejakoukoliv zbraň, třeba tady tu Morse sniperku, dáte customize kamíčka, tak tady přibylo je normální kamufláže zombie mastery a teď dali weapon prestige. Takže když si na to kliknete, tak vidíte jednu, druhou, třetí, čtvrtou. Ta první se odemkla teď, ta další bude ve čtvrté sezóně, v páté a v šesté, takže 6 sezon dohromady, pak to bude končit. A jo, vypadá to takhle. Je to taková zlato-bronzová animovaná kamufláž. Nevypadá vůbec špatně. Je to vlastně na každou zbraň z MV3, na každou z nich potřebujete 150 000 weapon XPček, abyste si ji odemkli. Už jsem viděl nějaké spekulace na Twitteru, jestli teda, když si odemknu na všechny zbraně, jestli se odemkne pak ještě nějaká weapon prestige, nějaká ultimátní kamíčko, což podle mě asi ne. To za prvé by to byl extrémní grind, za druhé nemyslím si, že by to tam dávali. Ale těším se, až uvidíme Season 4, Season 5 a Season 6, jak je tady weapon prestige kamufláže. Jsou pěkné, určitě na nějaké zbraně si to jako odemknu postupně i hraním, anebo přímo, že na to půjdu, třeba na tu sniperku bych to fakt chtěl. Teď to postupně dělám na to nové SMGčko, to BAL 27. Upřímně, není to tak těžké. Když se koukneme, tady BAL 27, 15-19 level, customize, weapon prestige, tak tady už mám 38 000. A hraju s tím, řekněme, 2-3 hry jsem s tím hrál, měl jsem double XPčko samozřejmě zaple. Není to tak špatné, podle mě to u každé zbraně, když budete hrát konzistentně, zabere takových 10, 15, možná 20 her na každé zbrani. Když si vezmu, kolik tady těch zbraní je, takže určitě na všechny to dělat jako nebudu, ale na některé určitě jo. Kamufláž je to hezká, co by ne. Tak, první věc, co tady splníme, je tady ten aftermarket part. Potřebuji poslední věc a dáme si 15 operator clean killu. Marksman Rifle, tak šup, dáme to tam jako tracked, mám ji tady nachystanou, hardcore a jdeme na to. Jak tam čupil, tak to mi by 3, z 15 pokud se nepletu. Na to, že musím hrát tady tu duchší zbraní. Nice, finally, double kill. Struggle tady, extrémně tady jsou zbraní. Teď větší čas mi zabírá rozhodně Greyzone Warfare. Pokud jste neviděli na mém kanále, určitě se běžte podívat. Nebo napište mi do komentářů, jestli hrajete taky Greyzone Warfare. Za mě je to fakt hodně, hodně dobrá hra. Jasně, potřebuje polish note, to o tom žádná. Ale na to, v jakém stavu je teď, v tom early accessu, tak a za ty peníze. A, máme to? Yes sir, máme to. Nice. Můžeme switchnout na konečně lepší zbraň. Kde jsem to byl? Jo, na to, v jakém je to jako stavu v Early Accessu a kolik to stojí. Tak mě to strašně baví a těším se na další vývoj té hry. A hodně jim to přeju prostě. Pak kluci z Brna šikovní. Takže to mi teď zabíralo hodně času, jsem hrál fakt teď poslední 3 dny. Nejvíc. Kotko jsem právě moc nehrál. Jsem se aspoň vrátil na tady ty věci, co mě zajímaly.
Těším se, jak to, ta kamufláž bude vypadat a na ten aftermarket pár, jak jsme si tady mohli, pak se do další hru hned vyzkoušíme. Taková moje priorita, no. Grayzone A, máme win, 17 kill, jesus. Grayzone Warfare teď zabírají většinu času, no, mého herního. Takže jak říkám, pokud jste neviděli, rozhodně se byste podíval, tady vám to teď někde vyjede nahoře vpravo. A pokud se vám to líbilo a chcete další, určitě mi napište do komentářů. Kvůli feedback budu strašně rád. Ten náhle trošičku bugnutý. Jako. Aha, tady 499 tisíc máme z 500 tisíc. Nice. Classic. Classic. OK. A fajn, že můžete vlastně buď střet oboje naraz, anebo levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá. Got him. Pak ten náš první kill s tímhle. Může být fajn to vzít do toho. Vzít do Search and Destroy a hantit klipy. Reakce. Jakoby není to vůbec bad, co si budem. Tak jsem tady nějak random poskladal jenom rychle. Tak, teď jsem to extrémně vypnul. To. Dobre no, tak to z blízky, jak jsem to nemohl trefit. Podle mě je fakt lepší střílet takhle no, levá prava. Než naraz. Nice, double kill. Byl clean. Absolutně clean. Jaká sniperka z toho. A ještě třetí? Damn. Keep it going. No. Dva hitmarky. Si děláš srandu, ne? Hodně moc lidí, málo na boju. Ještě další novinka, co vlastně je teď novinka na Twitteru, na internetu celkově. Nevím, jestli se zaregistrovali. Fanoušci Kotka určitě jo. Že 9. mám pocit června bude Xboxový event a hned po tom Xboxovém showcaseu bude Kotko showcase, kde to bude nejspíš trvat tak hočku cca, kde nám představí nové Call of Duty Black Ops. Mělo se to, nebo podle leaků předtím se to jmenovalo Black Ops Gulf War. Z toho obrázku, co to je začerněné ten název, tak je to prostě Activision je tam vpravo, je to začerněné, ale lidi si myslí, že by to mělo být teď název, má to oranžové logo, takže jako pokračuje to v Black Ops sérii. Uvidíme toho 9. ale nejspíš to bude Black Ops 5 název a jo, celkem se těším, Black Ops, bude to dělat Treyarch. Měli na to teď myslím 2 roky, pokud se nepletu, tak snad uvařili něco dobrého. Vůbec to není špatné SMGčko, fakt se mi s tím hraje moc dobře. Unlucky. Nevím jak ve Warzonech, ale v multiáku je to moc fajn. V hardcore to bude ještě o to lepší. Tak tady ještě jenom v rychlosti ukážeme si s tím kamíčkem ten aftermarket kit. Pak to kamíčko se mi dost líbí tady na tom SMGčku novém. Má hodně hezký inspekt tady to SMGčko, fakt se mi líbí.
Není to tak OP, jak bylo, ale rozhodně je to taková goofy zbraň. Když chcete naštvat animáky, pěkně toto běžte zabít s tímhle. Tak a tady ještě bez kamíčka, jenom v základu, jak to vypadá v rychlosti. Tak a to bude pro tohle video všechno. Pokud se vám vylíbil, určitě zanechte like a odběr, strašně mi to pomůže a je to free. Hlavně pokud jste tu nový, určitě ho tam nahoďte. Nic vás to přece nestojí. Napište mi do komentářů, jestli jste si odemkli nebo hráli tady s těma věcma, jestli jste hráli Season 3 Reloaded. A my se uvidíme u dalšího, buď to bude Kotko, nebo to bude Greyhound Warfare, nebo něco jiného, uvidím. Tak jo, see ya.